Španělský a hned na to i světový tisk se rozepisují o americkém úspěchu. Atomová bomba z B-52 byla lokalizována 10 kilometrů od pobřeží Almérie. Bomba je nalezena. Bomba je tady. Po skončení prací Američané odjíždějí a zanechávají obyvatele Palomares, aby se sami potýkali s nehodou, jejíž veškeré důsledky si zatím ještě neuvědomují. Uplynulo 50 let. Děti z Palomares vyrostly a vesnice se stala prosperujícím přímořským letoviskem. Zůstala však otevřená rána. Zamořené území celkem 40 hektarů neprošlo nikdy sanací, a to navzdory opakovaným slibům Spojených států.